No přátelé, já si myslím, že by bude vhodné, když se z těch let takzvané normalizace přeneseme do mnohem malebnějších let 20. takzvaných Roaring Twenties, tedy řvoucích 20. let. My vám chceme zahrát teď jeden americký Charleston, který se jmenuje My Cuties Do at 222 Today, což znamená My Cuties Do, má milá přijede at 222 za 2 minuty 2 today. Já řekl jsem to správně, ano. Přátelé, je to samozřejmě Charleston. V Čechách se většinou říkalo šalvostr, my bychom vám právě chtěli ukázat takovou drobnou ukázku společenského šalvostru, tak jak se tančil u nás v Čechách. Můžeme? Jo, já bych ještě představil mou taneční partnerku Miss Rosie. She's a common true on a big choo-choo. She's been away for months, but I hadn't cheated once. Stayed home nine, didn't dance, I wasn't taking any chance. Didn't flirt, and though it hurt, I just couldn't do my cuties dirt. My days are blue, nights are black, but I just knew that she'd come back. For I love her, and she loves me, and say, don't say there ain't no Santa Claus. I know darn well there is, because my cuties do at 222 today. Ale se omlouvám, když se dostanu do vášně v jednom Charlestonu, to je hrozné. Přátelé, večer vrcholí, čekají nás poslední dvě ceny, ty nejhlavnější, tedy vyhlášení zlatých ledňáčků v kategorii nejlepší dokument a nejlepší hraný film. Možná, že jste si toho ani nevšimli, ale jsem přece jenom trošku zadýchán. Samozřejmě, mohl jsem si to zařídit líp, to je pravda, mohl jsem třeba tančit na playback, že jo? Ale já si myslím, že to není úplně poctivé, takže já jsem to vzal radši takhle. No, v každém případě, teď si můžeme pustit krátkou ukázku se střihu všech těch filmů, které právě porota uznala za vhodné, aby, jak si soutěžili v tomto v rámci tohoto festivalu, bude to krátký přehled dokumentárních filmů, vybraných programovou radou festivalu. A já si zatím odskočím se trošku jako nechat vzkřísit. Děkuji. Jsem jako, dá se říct, Hodvik, taky jsem na tom divadle byl.